zdravíme. Já jsem Hanka z organizace Tichý svět. Já pracuji v sociálních službách. Já jsem slyšící. Chcete se o naší práci dozvědět víc? Přijďte 24. září 2024 od 17 hodin do Moravské zemské knihovny v Brně na zajímavou akci Znakový jazyk umění i sociální služba. My dva společně s našimi kolegy vám budeme vyprávět zajímavé informace o znakovém jazyce a hlavně vám vysvětlíme, proč je znakový jazyk důležitý, a to nejenom v sociálních službách. Budete mít možnost si ve znakovém jazyce i zaspívat. Tlumočení na akci je zajištěno. Přijďte, těšíme se na vás.